poznat. To mají tak na hodinu. Já mu šla jenom o ten dort. Všechno nejlepší. Taky krásný, ode mě by to tak. Všechno nejlepší, jak se s bráchou nezlobíte rodiče, tak já tě nezlobí. Tady ještě bude nějaký sladkosti. Tak je všechno nejlepší. Pojďme ke Fandovi popřát. Pevně mě stisni, pevně mě Tomáš, vem si to. A dej mu to. nejlepší. Fanda má narozeniny, my máme přání jediný. Štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Tak, Fando, hlavně to zdraví. Jo, jak jsme ti zpívali. Daj něco na to zdraví. Tak, tady máš taky něco. To je zase naštěstí. Tak Fando, ať se daří. Jako něco dobrého. A tohle by si ještě šlápnul. To je prázdný, ale plně ti dát nemůžu, tak. Můžeš, tatínek to zpracuje. Tak taky, Fando, všechno nejlepší, ať se ti daří. Nějaký odsmrtík. Ty jo, Fando, to je Fando se tady bylo moc otevřít kráme. No, to může být ještě 14. Má takovej sladkostí. A ho budeš mít? Tomu sundej, ne? A jak spadne nějaká bomba? To je právě přijde škoda. To víš, že jsi Jo. To je nějaký ten. Ale tam ještě ty Takže z toho puntí. taky. A to červený taky, Fando? Vlastně celý den. Večeřel. No, ale málo určitě. Fanda může jíst furt. Dáte si všichni? Ne, to nech pro děti, prosím tě. Já chci dort. Jasně. Ale máma to udělá nový. Ale koupalisti jdou. Koukali. Kdyby tady byl pres, kdyby se začal zapomínat. Jo, Fando. To se spál, že zále. Zrušili na takovou chvíli, to se zapomínat.